Máme ještě pivo. Rastio. Ještě mám. Ještě nám pivko. Jestli dáme ještě pivo mestře. Počuvaj, vyměníš to pivo. Nemám pivo, 18 pivo jsme nesli. Vyměníš toho Guinnessa. A jestli jsem už byl na Guinnessa. Na dvě. Co nebyl drahý? Nemáš na zelený, jo. Na chvíločku. Chceš, počuvaj. Chceš hned teraz Karlsberga? Či Karlinga? Chceš hned teraz Karlinga, či máš to? Teď nic. Už to mám. Dobre, rozumiem. Přestaň nás točit, nebo ti navládím tvojí vlastní prdia. To je nějaký ojeb, jako to pivo už je kurva studené a furt je to černé. Furt je hnusně jako prdě. Měla být černé, to je to zmudrá na světlu. Furt je to také jisté. Furt je to také jisté. Bylo to také jisté, když jsme to kupovali. To je staré, už asi rok. Rozumíš, že? Také toto bylo, opýtaj se Pištu, opýtaj se Martina, opýtaj se Vlastia. Také to jisté, fakt. Smotry jsme to kupovali. Ale už mi prdě, co mi to poradil, ty vole. Jsem si nehovoril tohoto. Říkal, ty vole, to je Guinness Prix, co tam vychválil, ty vole. To nie je tento. Já jsem ti nepovedal, zober si tento. Říkal si tenhle, vole. Nie. Určitě nie, já jsem ti neukázal, zober si priamo tieto flaště. Normálny Guinness. Je, už to je prdě, vole. Není, tento je náhodný. To je inakší ako normálny Guinness. Normálny Guinness je sladký. Čo mi vypadá sladký? Je nahorknutý oproti normálnemu Guinnessu, však ja pijem Guinness. Ty vole, ten... Maďo, hudný to byl kurz. Teraz ja som si rapil, ja neviem. Daj sa, Evo. Ja neviem, Martin, ja nie som rapil. Ty sa, ty vole, ty si taký uchmalkat. No, kúpil sladšie než Karlink. Je to klasický Guinness, kýval ty, že... Normálny Guinness. Zober si, pil si pivo Guinnessa, keď sme prišli sem prvýkrát, pare. Chceš mi povedať, že ten Guinness bol rovnako sladký ako tento? Čo si tam tomu čakujem? Čakujem, že mesiac a pol si pamätáš, ako chutil ten Guinness? Samozrejme, že si pamätáš. Keď ti to pivo chutí, tak si pamätáš, nie? Či bolo na piču? Aj to, čo je na pol, sa chutí úplne, je ako flaško. To je bany som, ty vole, to. Čo bude, ale nezáleží som na flašku.